A na to, že mám další Let's Play, tenhle toho Let's Play na Eurotrack Simulator 2. V minulém díle tak jsme jeli do Brna, ještě když jsem měl nainstalovaný zimní módy. Ale dneska bych chtěl zkusit konečně jet někam sem, někam do Německa, popřípadě Rakousko, a vzhledem k tomu, že už dostali jakoby informaci o tom, že ta Iberie by mohla za chvíličku víc, což je tady Španělsko, Portugalsko, tak bych prozkoumal prostě Francii. Nejradši bych jel tady do Lucemburku, zkusíme, jestli tady něco není do toho Lucemburku. Cáchy, kámo? Ne, to je cury. Stuttgart, Strasbourg, Stuttgart, Mety, kámo, to třeba vůbec nevím, kde je nějaký Mety, to je tady Mety. Balící folie 90 000, máme 3 miliony, čistě teoreticky bychom si mohli Innsbruck, kámo, to je tady, tyhle. To je daleka k svině. Strasbourg, to je Francii, jo, to je tady. Mohli bychom takhle jet jakoby směrem z Mannheimu do, směrem na jich Francie, třeba do té doby výjdou ty. Vyjde Iberie, nevím, vůbec netuším, ale jakmile vyjde, tak si ji určitě koupím. Průmyslový naviják povezeme, ok, povezeme to opět v noci, takže to je pro mě úplně ideální, vést to v noci a dělat miniatury v noci, takže ne, to pro mě není ideální, to je pěkně na piču pro mě, vzhledem k tomu, že vezeme průmyslový naviják. Ale krásně nám to všechno svítí, krásně nám svítí navigace, krásně nám svítí tohleto, ale bohužel to není jako Waze, že vám tam prostě neukáže objížďku, popřípadě nehodu. Uvidíme, za jak dlouho tam dojedeme. Opět nejedeme podle předpisu a Eurotrucky tak budou vycházet každou středu, teďkonc vlastně jakoby, ne každou středu ne, jakoby budou vycházet ve středu vždycky. A jak jsem říkal v minulém videu, včerejším, tak vlastně ty Eurotrucky, nebo respektive budu vydávat videa jednou za dva měsíce, vždycky celý měsíc budete mít plný videí, což doufám, že se nějak udrží nějakou tu dobu, že se to udrží. To svítí jak moje ledky v autě mimochodem tohleto, úplně na píčů. Uvidíme ty dálkový, jestli s tím nějak poradějí. Jako většinou ty dálkový pomůžou, ale většinou taky ne, že? OK, tak jo, uvidíme, za jak dlouho tam budem. Já jsem si schválně vypnul tu navigaci. Tyva, jako to HDRko tam je jako docela masakr. Jedeme teda do Štrasburku. Před námi jde nějaký auto. Já doufám, že tohle to vytáhneme teda. Jako 89 litrů, tyjo, to je docela masakr, no. 89 litrů na 100. No, pěkně si podřáď a pojedeme 20, ne? Do toho kopce, co? 25, dobře, no, tak 25. Jedeme 25, to není problém, jako jo, to fakt není jako problém. Je problém spíš, že ten průmyslový naviják je velký jako kráva. A že nevím, kde si uděláme miniaturu, protože ani nevím, za jak dlouho tam budeme. Pravděpodobně si nainstaluju Hamel Saluted Wazer. Budeme tam za hodinu 55 minut bychom tam měli být. Takže jako to je úplně ideální. Já si nechám tady tu navigaci puštěnou. Jinak já doufám, že se vám líbil Mountain Blade Warband, který bude vycházet vlastně v úterý. V pondělí bude vycházet Game Dev Tycoon, v úterý bude vycházet Mountain Blade, ve středu Eurotrucky, pak bych to viděl ve čtvrtek na Hoba, pátek American Trucky a sobota nějaký vlogísek, nějaký vlog a neděle buď volno a nebo Mafie, to ještě uvidím, to nevím ještě jak to udělám, jestli Mafie nebo ne, ale uvidím, třeba jo, třeba ne. Takže jo, já ještě o tom natočím samozřejmě video, o tom jak budou vycházet ty videa a takovýhle věci, ale už bychom mohli být ve Francii pomalu, ale jistě 30, kámo. Vážně, tady někdo bude dodržovat 30. Já třeba tady jedu 60 aktuálně. Za 200 metrů je pumpa, super. Tu potřebu, ne, nepotřebu, kecám, jenom si srandu. Jo, takže nějak takhle budou vycházet ty videa. Zítra hobo, pozejtří vlastně Eurotrucky, American Trucky, takže vždycky tady do těch 20 minut se chci vejít s tím letsplayem. Doufám, že mi to nějak podrží, že mi to nějak vydrží. Přes prázdniny si dám volno, aby mi to vyšlo na prosinec, aby byl... Tak, už jsme ve Francii, super.
Ten si mě problikni, no. Hodinu a půl ještě pojedeme, což je hezký, což je nějakých 10 minutek, což akorát vyjde. Jojojojojojojoj, ty ve, tak tohleto bylo těsný, ještě že ten průmyslový naviják je takovej, že vlastně udrží ten tahač na místě. Jo, mimochodem, pokud kdo máte řidičák, nebo kdo si děláte řidičák, tak když vás někdo oslňuje, problikněte ho. Pokud to nepochopí, aby to problikněte ho dálkovýma, oslňuje dálkovýma, přesně nějak takhle, jo? Prostě vypneš ty dálky. Ne, že jedeš dál a oslňuješ toho řidiče dál, jo? Já teď jak to mám ty letky, tak by byl v prdeli, kdyby se něco stalo, protože by šli po mně ty policajti, ale těžko říct, no. Jako vypadá to, že tam budeme za chviličku, za 57 minut, tyto jsme ujeli půl hodiny, jo. 4 hodiny ráno, teďkom by se možná krásně dělal miniatura, ale nějak moc ji nechci přecenit, protože nějak moc tu miniaturu nechci přecenit, já nevím, jestli jste mě dobře slyšeli, nebo ne, ale, to je nějaký město, kámo, nějaký, to vypadá jak Pripjať, ty vole, nebo pojď jak Pripjati. Možná, že místo Mafie nebo místo Hobadam Call of Duty 2 uděláme takový maraton, respektive, že prostě dohraju tu 2 konečně. To je jedno, projedu to na červenou. Bez pokutky, nice. Jo, my už jsme ve Štrasburku, ale my jedeme někam asi za Štrasburg, bych řekl. Nevím, asi jo, očividně. Očividně jedeme někam úplně za Štrasburg. Ale vypnu už ty dálkový, protože tady jen si světla docela dost. Za mnou je docela fronta, no tak já jedu v půlce silnice, že jo. Za mnou je docela kolona, takže Štrasburg je tady vlevo. Vlevo potřebujeme jet, super. Jo, takže. Tak, Štrasburg, Curik. Ne, Curik jako zpátky, ale Curik jako město. Zurich. Bo, jak bych to správně přečet německy. Tady je Pade, do toho kopce. Což asi nebude problém pro tenhle táč, protože už jedeme Pade teďkonc. A pojedeme ještě hluboko pod Pade. Ani ne, člověče. Ani ne. Já myslím, že pojedeme hloubš pod Pade teda. Samozřejmě tamhle objížďka, takže což není dobrý pro mě. Já nechci, kámo. Dobře no, objížďka taky vememe, taky prostě objedem. Ale spíš, že tam nebude něco širokýho, co by mě mohlo nějak zaclánět. Ty krávo! Tak tento dobře narval. Ty vole. Moment, tak to se na to musím podívat. No do píče. Shit, brácho. To muselo být rána, kurva. Fuj. Pochopil bych takovouhle ránu na sněhu, ale jako... To musel ty vole nedobrzdit, ale kurva nedobrzdit. Nebudeme to řešit teda teďkonc, jo. Jo, má majáček. Já myslím, že nemám majáček. Já jak jsem zblblej z těch American Trucků, že tam nejsou majáčky. Štrasburg, super. Jsme ve Štrasburku. Bon voyage. Dostali jsme achievement bon voyage. A uvidíme. Jestli tam bude parkování, jestli tam bude možnost parkování nebo ne. Já bych si rád zaparkoval docela teďkonc. Já potřebuju zelenou, bracho, ne červenou, zelenou potřebuju. Tak vidíš, že to jde. Stačí si říct a zelená je na světě, jeba. Tak. Tudy, takhle. Kamo, bez poškození, já to nechci zakřiknout. Ale bez poškození, tyjo, úplně ideální let's play. Úplně fakt ideální let's play, bez poškození, bez všeho. Tak, já teďkom potřebuju tady a tam se hnát do pravýho, do levýho pruhu hnedka. Pokud teda tady není jeden pruh. Protože ne. Jeď s tím oplem.
tady některý řidiči nevědějí, když jedou do stejného směru jako vy, takže vy máte přednost, že si můžete vybrat pruh, do kterého pojedete, což některý řidiči fakt nevědějí. To je jedno. Jsem to neubrzdil prostě. Čus, brach. Prostě některý řidiči nevědějí, že vy máte přednost a cpou se vám tam. Cpou se vám tam prostě, jako já bych ty lidi zabil nejradši, hele DHLko. Sakra. No nic, jako já bych je fakt nejradši zastřelil, ty řidiče. Co se mi pletou, hele, je tam kam to bude, ale já si tam... Ty krávo! Jako tam je možnost, že se tam nebudu moc otočit, jo? A já si tam na jistotu. Já si to dám takhle na jistotu. Tak, zaparkujem. Konečně se mi to povedlo, ne jako v American tracích. Myslel jsem, že to má být těžké a vsaď se, že zaparkuji. 15 000. OK, lidi, já jsem rozloučím, pokud tam tohle play level, dejte palec nahoru nebo like z nich. Já jsem kytář. Pojďte dole, pojďte do videa, maklím do červený tlačko, snad bych se mi vybírat, můžete moji tvorbu. Můj kdo značení vedle tlačko, dobírá na sebe objeví zvoneček, na ten si taky klikněte, ať vám nevynikne zejtřejší video z hoba a já se na to budu těšit do dalšího videa. Takže jo, takže u dalšího videa teda. Na viděnou.